Tohle je Floriánek. Je to brouček, který se zrodil z květiny, aby přinášel zejména havířovským dětem radost z květin, přírody, zeleně a vůbec ze života. To se stalo v roce 2011 a od té doby je Floriánek maskotem všech akcí, které se v Havířově týkají květin a zeleně. Ať už to byl Europa Cup, mistrovství Evropy ve floristice, hřezbářské sympozium Lípa s novou tváří nebo tradiční Havířov v květech, který vznikl v roce 1973 a právě se připravuje na svůj čtvrtý ročník po 20leté pauze. Floriánek je neposeda a je to brouček zvídavý. Často navštěvuje děti ve školách a tam pochytí ledaco. Například se naučil číst. To je určitě dobře. Jenže pak jednoho dne přišel za svými patrony, že se dočetl o 7 divech světa a že by je chtěl vidět. Byl velice zklamaný, když zjistil, že většina těchto divů už neexistuje. Patroni si skoro oddechli. No, představte si, připravujete další ročník Havířova v květech a do toho poměrně rozměrný brouček naříká, že chce vidět divy světa. Určitě si dovedete představit to zděšení, když se Floriánek jednoho dne objevil s časopisem, kde byly divů světa 200. A to už se zdobily kočáry a auta, děti se řadily do průvodu a všude bylo plno květin a radosti. Jen Floriánek byl jako tělo bez duše. V tom pořadatelé dostali nápad. Lepší než cestovat s Floriánkem za divy světa bude zařídit, aby divy světa přišly za Floriánkem. Domluvili se s floristy a vyhlásili téma floristické soutěže čtvrtého ročníku Havířova v květech. 10 divů světa. Zatímco téměř 2000hlavý průvod dětí, tanečníků, mažoretek, kočárů, dechovek, bubeníků, sportovců a květin mířil od magistrátu města do centra dění, floristé se pustili do práce a z květin zhmotňovali své divy světa. Vzpomínáte, loni na Havířovu v květech jsme ji slavnostně křtěli na pódiu a podívejte se, jak nám za ten rok vyrostl. Thank you.
Havířov květech floristé letos použili celkem 13 000 řezaných květin. Nejvíce bylo karafiátu, gerber a chryzantém. Ukázalo se, že svět je plný divů. Pro někoho byla divem světa Eiffelova věž, pro druhého těžní věž. Nebo firma Apple. Čínská pagoda. Sopka. Láska. Bezstarostný spánek. Letadlo. Křeslo pro hosta. Pro někoho byl divem světa samotný svět. Floriánkovi z toho šla hlava kolem a tak byl rád, že našel mezi dětmi průvodkyni, která mu jednotlivé divy světa představila. Mezitím se lidé pěkně bavili. Floristé dokončili svá díla a návštěvníci měli rozhodnout, které se jim nejvíce líbí. Na třetím místě to byla Eiffelova věž. Druhá příčka byla pro planetu Zemi a tím nejlepším dílem bylo podle návštěvníků čtvrtého obnoveného Havířova v květech letadélko domácích tvůrců ze zahradnictví Kamélie. Zábavy bylo dosyta a každý si vybral, co mu nejvíce vyhovovalo. O to taky organizátorům šlo. Ale jen tak na závěr. Floriánek se svým patronům svěřil, že si také mezi divy světa vybral ten, který je podle něho největší.